Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery, nechali postavit falešný hypermarket a všechny oklamali. Otevřte zábradlí. Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen. A naši podvodníci dostali strach. Ale nestačili utéct. Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělali. To co, my už si skoro nepamatujeme tuhle tu dobu, kdy nebyly ty hypermarkety vlastně. Supermarkety prostě miluju. Tam se cítím dobře. Ne, člověk se odpočí na hypermarket. Prohlídne si některý zboží. Vlastně ten obchodní den začíná vlastně už večer. Jo, protože nějakou nespavostí, přípravou, seznamem na toaletním papíru a tak dále. Takže já poprosím, otevřte brány, otevřte zábradlí. Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělali. Ono tam nic ne... Já se pozoru. Ty kráso.